Název Obležené město byl dlouho nesrozumitelný a nestačilo, když jsem vysvětloval, že to je metafora. Dokonce ani redaktor Lubomír Petr nevěděl, co jsem měl na mysli, no co tím, kam míříme. Takže se i objevily zkomoleniny, že tam bylo použito Ostrava Obložené město. Jo? Ale to obležené je, já jsem říkal, když si představíte Leningrad v obležení, tak my jsme takový ten malý Leningrad. Tady sice neprobíhá těžká válka a je to něco jiného, ale je tady to obležení té přírody, jo? A toho života tak jako zřetelné, že s tím se něco musí udělat. Kniha Ostrava, Obležené město je velmi pozoruhodná fotograficko-básnická publikace. Je to jakási průmyslová esej, nebo chcete-li kronika Obleženého města, jak tuto knihu nazývá fotograf Viktor Kolář. Dneska jde o velmi ceněný sběratelský artikl, který se jen výjimečně dá sehnat. Takové věci vznikají, když se sejdou dva svrchovaní originální tvůrci a jejich umění se výsledně spojí v nějaký takový Gesamtkunstwerk. Stojíš na vrcholu hory beze stromů, vlasy ukazuješ cestu větrem. Všude kolem nás umírá země. Je mi úzko a bojím se bát. Fotograf Viktor Kolář je jeden z čelných českých, já řeknu klidně československých fotografů. Člověk, který se fotografováním živil už v 60. letech, kdy pracoval v Krajském kulturním středisku. Viktor potom po pražském jaru odešel do zahraničí, do Kanady a do Spojených států, kde pobyl asi 5 let a v roce 73 se vrátil zpátky domů, do Ostravy. Lidé to nechápali, ptali se, proč se Viktore vracel, ale Viktor věděl velice dobře, proč se vrátil a Ostravě to určitě prospělo. Já myslím, že nejen Ostravě. Potom pracoval jako dělník a kulisák v divadle Petra Bezruče a fotil tu svou Ostravu. Viktorovy fotografie jsou dneska zastoupeny v řadě předních tuzemských, ale i zahraničních galerií. Nejen u nás na ně můžete narazit, ale třeba i v Americe nebo v Kanadě, v Houstonu, San Francisku, v New Yorku, v Ottawě. Viděl jsem Čechy, jak vzlétli a zmizeli v mlze. Básník Jaroslav Žila se narodil v roce 1961 a pocházel z Beskyd, z Beskydské Morávky. Dneska už bohužel není mezi námi, letos by se dožil 60 let. Patří k nejpozoruhodnějším postavám ostravské polistopadové kultury. Jeho tvorba byla známá okruhu přátel ještě před listopadem 89, ale to znali jenom zasvěcení. Teprve v 90. letech a později mohla vyjít i knižně. Jarda píše takové lakonické, krátké, drobné verše. Jsou to takové veršové záseky. On to své sdělení oseká až na samou podstatu, až na samou kost. Nelibuje si v nějakých lidických extravuštech. Já jsem zmínil, že pocházel z hor a on to takovým nějakým poctivým horalským způsobem dělá i ty své verše. Jardova poezie a Viktorova fotografie se zvláštně kontrapunkticky doplňují a dohromady dělají tuto naprosto výjimečnou, skvělou knihu. Tady v tom Atlantiku jsme ustanovili Klub otevřené kultury. To je tak někdy v tom roce 1992. To byl pokus o jakousi demokratizaci kultury a zastoupení těch umělců z výšin dolů k lidem a hledání podpory mezi lidma. A jeden z těch prvních programů byly přednesy Honzy Balabána a Jardy Žíly. Ale musím ještě podotknout, že mě o Jarinovi Žílovi trošku povídal Honza Balabán, jo? Že má verše, které by mi mohly upoutat
že souvisí nějak s mou tvorbou fotografickou. Takže se přihodilo, že jsme na to veřejné čtení, přednášení dorazili a Jarin Žila měl svůj Hubertus s páskem a ostříhanou hlavu. Ti druzí vypadali jako protřelí bohémové a Jarin ale měl ten fascikl s těma básničkama napsanýma strojem na těch papírech a přednášel. A přednášel s velkou trémou, ale s jakousi jedinečností. A pak se přihodilo to, že kdo si přicházel dveřma tady v Atlantiku, vznikl velký průvan a mu se ty básničky rozletěly vzduchem. Létali jak pírka ptačí a potom to padalo na zem a Jarin to začal sbírat. No a potom jsem mu s tím pomáhal. No a nakonec jsem tomu Jarinovi během toho sbírání řekl, že mě napadla jedna věc, že by ty jeho básničky mohly dohromady s mýma fotkama. Nečekej nic zvláštního. Chvíle mezi nádechy rychle pomíjejí a tvůj osud? Žádný padající zvon. Než vznikla naše knížka, tak ještě se odehrály jiné věci, jako například, že jsme se dali dohromady s Honzou Balabánem a s Bendou. Benda ten dělal nějaké komiksy a ten k tomu napsal nějaké texty a veršovánky, Honza Balabán. A potom my jsme zase dělali tu projekci fotek a do toho četl právě Jarin ty svoje básně. Básničky anebo verše jenom. A to mělo poměrně dobrý ohlas, to naše první vystoupení tady v Atlantiku. No a potom se přihodilo to, že jsme vyrazili až do Olomouce, do divadla hudby a tam jsme totéž reprizovali. A byli tam zajímaví lidé, u toho byl tam profesor Jařáb, jo, a byli tam Fandové a bývalí učitelé od Honzy Balabána. Takže ta reakce byla příznivá, no a jednoho dne přišel Jarin s tím, že tady učitel z vysoké školy Zelinský má takový návrh, že bychom si měli podat žádost o granta knížku. Jo? Že bychom to měli dát dohromady spolu. A tak jak to bylo dál, to už teďka zredukuji. Já jsem si vyžádal ty texty Jarinovi a doma jsem si je Vaťasu rozložil na zem a k tomu jsem hledal fotky. A tomu jsem se věnoval možná 4-5 měsíců. Jo, to jsem tam měl ležet, akorát jsem měnil ty verše, že jo, to jsem měnil ty místa mezi fotkama a verši, to jsem přehazoval. A jednoho dne jsem se rozhodl, že uděláme tu maketu s Martou, s manželkou. Takže byla maketa vyrobená s těmi verši, dokonce měřítko 1:1. No a to se předložilo té komisi tady v Ostravě, té kulturní komisi, to byl možná 93. rok. A skutečně ten grant byl přiklepnut na tu knížku. Na tomto místě, kde slunce svítí pouze v odrazech bukového listí, ukončil svůj život Eduard B. Poslední z rodu lidí vyrábějící mlýnské kameny. Jarin ke mně docházel do toho ateliéru. My jsme to probírali, my jsme řešili i název společně. Takže s tím Jarinem jsme hledali společnou řeč a společný přístup, ale ten úplně společný a jednotný nebyl. Jo? Já se přiznám, že jsem trošku měl to velení v rukou já. Jo? Takže jsem rozhodoval, které fotky s kterýma veršema nebo s kterýma úryvkama v té publikaci budou, v jakých kontextech. My jsme měli, jak říkám, tu řeč společnou. Já jsem si velice ctil jeho veršů, toho, co má v sobě, že má potenciál toho zdejšího kronikáře, který umí velice přesně vytvořit jakoby slovní doprovod nebo kontext pro moje fotografie. Síla
Jarinových veršů je v tom, že Jarin nese v sobě nevyslovený odkaz předků. To znamená něčeho, co souvisí s takovým tím rurálním životem, s generacemi lidí, kteří žili určitým způsobem v té přírodě, v souladu s přírodou. Co ten Jarda má, je obrovská míra humoru a nadsázky. Jak on si pamatuje určité lidi, jak on vidí to stárnutí, vidí to umírání a opuštění, opuštění se v tom dlouhodobém partnerství, umí rozeznít tu strunu toho, když je to vzájemné sezení u stolu a do toho přiletí motýl. A ten motýl si sedne a ta rodina přestane jíst a čeká, až ten motýl odletí. Tohle on umí zachytit. Nebo umí zachytit něco, co souvisí s tou tíhou života a kde jinde hledat tu paralelu než mezi tím životem té Ostravy, těch ostravských lidí, to znamená havířů a těch těžce pracujících lidí, uměl tohleto velice přesně propojit. Že ten člověk z ten hor přichází sem, aby přišel o tu svoji jakousi svobodu, kterou v té přírodě měl, díky těm přírodním cyklům, a tady najednou o ní přijde. To tady se často objevovalo u těch lokálních spisovatelů. To bylo trošku u toho Věnceslava Juřiny, jo, ta Brand Party, a bylo to u Milana Rusinského, spisovatele, že jo, u některých dalších lidí. Ale ten Jarda to má v jakési úžasné čisté podobě, kde není trošku kýče, není tam zaváhání v tom, jaký příměr použít. Je to nesmírně silná poezie, která jde tímto směrem, k těm kořenům, jo? A k tomu problému potom té svobody, nesvobody, odchodu do města, odřezání se od těch kořenů. To uměl napsat. To tam je v těch básních. V textech Jaroslava Žily je jakási strhující a uvěřitelná blízkost mezi životem a uměním, mezi životem a slovem, mezi životem a fotografií. Protagonisté jeho veršů jsou často právě takový houževnatí, samorostlí, solitérní jedinci, dílem furianti, dílem velice pracovití, trpěliví lidé. V té jeho poezii je také něco dělného, něco rukodělného. Možná, že právě proto se tak dobře pojí s těmi Viktorovými fotografiemi. To je chlapec, který tam jí tu polévku, ano, a za ním v hloubi toho prostoru je muž, který také jí polívku a dívá se na něho dopředu. A text je, jedl jsem polévku, když do nehybného vzduchu kuchyně vletla vlaštovka. Tohle je ten Jarin. A ještě chci jednu takovou tu krátkou věc. A to je ta žena pod těmi haldami, jak pase krávy. Stará žena, stará selka, nejspíš babička. A tady text je. V místním muzeu bývá průvodkyní vždy nejstarší žena vsi. Proti světlu hledala v láhvi kapky alkoholu. Je prázdná, řekla, jako dědovi koule. Musím přiznat, že jsem nikomu nemusel vysvětlovat, o čem jsou ty Jarinovy verše, anebo některé hájit. Jo. To tam nebylo. Spíš byl problém s tím, že ty fotky stejně zbuzovaly kontroverzi často. Jo?
to byly sociální motivy, na které lidé nebyli zvyklí. Jo? To byl problém i toho pana Zelínského třeba, který dokonce na poslední chvíli se snažil ještě řešit, jestli by napřed neměly být verše a potom fotky. Jo? A s tím jsem absolutně nesouhlasil, a tak jsem na jeho žádost vyhodil dvě fotografie, které potom nebyly součástí toho celku, protože to byl jediný kompromis, který jsem chtěl udělat, jinak nic. Pochopitelně problém byl potom i to technické řešení, protože tiskárna tady v Ostravě nebyla žádná pořádná. Teď to měl na starosti manšaft kolem vydavatelství Profil, který se potom přejmenoval na Swingu. To byli všecko lidé, kteří vydávali publikace, že jo, které byly prorežimní. A takže ten jazyk s něma nebyl úplně jednoduchý. Nicméně byli takoví, jací byli. Jo. A museli nakonec souhlasit s tím řešením i tou koncepcí, i s tím, jak ty fotky budou, i s tím grafickým, že budou ty černé stránky a tak. Ještě ta další fáze potom, ta realizační, tam byl problém v tom, že grafik, který to měl mít na starosti a měl to uhlídat do samého konce, ten to neudělal. Jo? Takže já jsem musel jezdit do té tiskárny v Červeném Kostelci a teď jsme tam řešili ty problémy kolem papíru a kolem tisku. A jediné, co oni řešili potom, byla vazba. Ač tady nebyl nikdo schopen tu vazbu udělat. Někoho našli, kdo byl ochoten to přes vánoční svátky z roku 94 na 95, jo. V tom přelomu to tam zařídili ti hošisté Svinky právě a to jsem nemohl já, protože já nejsem manažer a neuměl jsem vyjednávat, když to oni ano. To byla jejich profese. Co bylo není? Co zbylo? Pocit předurčení. Potom se objevila ta kýžená, ta tiskovka na radnici, kdy jsme předváděli tu knížku naši novinářům a médiím a kdy se tam objevily názory, že o vedení města, což byl inženýr Tošenovský se svým mluvčím Vaňkem. No a ta reakce ze strany úřadu byla velmi nepříznivá, pochopitelně. Jo. No a tenkrát se stalo, že ti novináři, všichni zúčastnění, nebyli úplně na naší straně. Jo. Takže ten pocit byl takový trošku těžko stravitelný. Fotografické knihy o Ostravě mohou být různé. Tato se jmenuje Cesta družbě z roku 1985 a jsou v ní například horníci zdravící vedoucí představitele KSČ na tehdejší Gottwaldově třídě. Tato kniha je o rok mladší, jmenuje se Ostrava a je v podstatě, když se tak podíváme, o tom samém. Nejčerstvější kniha se jmenuje Ostrava, obležené město a v těchto dnech vyvolala neobvyklé množství polemik. Je to brilantní publikace po stránce umělecké a technické, uvedl na včerejším setkání s novináři magistr Petr Vaněk, tiskový mluvčí ostravského magistrátu. Zároveň však vyjádřil názor představitelů vedení města, kteří považují tuto černošedou knihu spíše za umělecké dílo pro úzký okruh intelektuálů a velmi vnímavé čtenáře, než jako reprezentativní propagační publikaci pro zahraniční i jiné návštěvy, protože neodráží realitu proměn města po roce 1990. Radní města Ostravy se domnívali, že získají takovou reprezentativní publikaci, kterou budou darovat různým návštěvám, delegacím, které přijedou do Ostravy, zastaví se na nové radnici. Když ovšem ta knížka vyšla, tak byli velice překvapeni, velice nemile překvapeni. Oni očekávali, že to bude publikace podobná těm, které vycházely před rokem 89. Vycházelo jí hodně o městě Ostravě, byly vlastně šité podle jednoho mustru. Byly to velké, barevné, svítivé, reprezentativní publikace, kde se lidé usmívali, maminky korzovaly z kočárky parku na Masarykově náměstí, tehdy se jmenovalo ještě Lidových milicí, děti kopaly do balónu,
všechno to vypadalo hrozně optimisticky. Byly tam třeba fotografie od hotelu Imperial, lemované s rostlými palmami zasazenými v květináčích. Měli jste pocit, že Ostrava je něco jako francouzská riviéra. Nicméně, když vyšla tato autentická, syrová, ale velice přesná a sugestivní publikace, tak se radní zhrozili. Chtěli zkrátka takové nějaké nablízkané, reprezentativní, zářící, oslňující dílo. Toto se jim zdálo jako takové kazové a použité zboží, ovšem netuctové, syrové, autentické a přesné. V podstatě by to šlo metaforizovat touto fotografií, tímto snímkem, kde lidé pijou, ale zdají se být docela veselí. Vzadu je firemní nápis kazové a použité zboží, z části zastíněný kazové a použité zboží. Tak, jak říkám, to syrové, autentické, kazové a použité, životem osmíkané zboží chtěli vyměnit za nějakou takovou tu tradiční, tuctovou, reprezentativní, zářící publikaci. Není to kniha černobílá, ale černočerná. A podle ní by nás asi v zahraničí zařadili na místo nejpotřebnějších. Vyjádřil názor radnice tiskový mluvčí ostravského primátora inženýr Petr Vaněk. K takovému soudu podle něj radní dospěli během 37-sekundové přestávky jednoho jednání. Ty rozpaky pramení z toho, že tato kniha vlastně nikde, kromě poměrně dobře utajené strany 125, kde je seznam fotografií z ročníky, kdy byly pořízeny, prakticky nikde tato kniha neuvádí, že se jedná o jakousi reminiscenci, o pohled do historie, pohled do toho, co Ostravu a její obyvatele formovalo v minulých desetiletích. Celý ten příběh té knihy je absurdní o to víc. Uvědomíme-li si, že ostravští radní připravili 28. října 1995 oslavu Dne republiky a vrcholem téhle lidové veselice mělo být mizení radniční věže. To mizení měl způsobit maďarský iluzionista s renesančním jménem Tibor Rafael. Celá ta akce proběhla vlastně velice skandalózním způsobem. Jediný, kdo zmizel, byl právě tenhle iluzionista se 2 miliony korun v kapse a radniční věž zůstala tam, kde vždycky byla. Celá tahle kočičárna, za kterou by se nemusela stydět ani kronika města Kocourkova, samozřejmě Ostravě udělala nebetyčnou ostudu. To ovšem radním nevadilo. Oni se styděli za tuhletu Kolářovu a Žilovu publikaci. Podle našich informací bude tato magická show stát na 2 miliony korun. Kouzelník se údajně nechal slyšet, že za 20 milionů korun by se mu podařilo nechat zmizet celou radnici, přičemž po vypaření se celé obrovské budovy nechá na místě procházet přítomné diváky. Tolik peněz ale nikdo nechtěl oželet a tak zmizí pouze věž. Způsob, jakým byla představena na ostravské radnici ta kniha Viktora Koláře a Jaroslava Žíly Obležené město, já pokládám za nehorázný. Velmi nesouhlasím s tím, že se jedná o publikaci, která nereprezentuje město. V té oblasti, do které patří, v té umělecké, si myslím, že nás reprezentuje skvěle. Před těmi autory se skoro stydím nejvíc. Z kraje roku 1996, myslím, že to bylo přímo hned v lednu, přijel do Ostravy prezident Václav Havel. Zastavil se i tady na radnici, mluvil s primátorem a s radou města a tuto knížku jako dar nedostal. Potom odjel zpátky do Prahy, když se to dozvěděli lidé z Ostravy, někteří lidé z Ostravy, tak mu tu knížku potom poštou poslali na Pražský hrad. Byl jí velice potěšen. Celé je to bizarní o to víc, že v téhle knize je i fotografie, která svého času zdobila divadelní plakát zvoucí na známou Havlovu divadelní hru Zahradní slavnost, kterou z kraje 90. let nastudovalo divadlo Petra Bezruče. Už nemohu mlčet. Děsit se vlastního strachu. Když promluvím, nebudou to slova, co vyšlehnou z mých úst. Někteří lidé říkají, že ta kniha je příliš chmurná a depresivní. Já si to osobně nemyslím. Ta kniha je zároveň velice něžná a dojemná. Ona je svého druhu poctou zdejšímu regionu, kde to člověk nikdy neměl jednoduché. Tomuto
průmyslovému životu svým způsobem nebezpečnému, nezdravému regionu. A stejně tak je poctou všem nesehnutým, houževnatým lidem, kteří zde žijí, vychovávají své děti, umírají a mají ten region rádi. Lidé, kteří tady žijí, v nich je nějaké zvláštní důstojenství pod nátlakem osudu. Jsou to lidé, kteří se nevzdávají, kteří Ostravu mají rádi a nikam jinam by už odsud nešli. Ta kniha má i velké světlo v sobě. Už když se podíváme na obálku té knihy, tak ní vidíme něco drsného a něžného zároveň. Ten snímek má jakési dva plány, dva horizonty. Je tady nějaká motivická obrazová paralela. Nahoře v zadním plánu rýpadlo ukrajuje hřbet nějakého umělého kopce a dole člověk, dělný člověk, krmí labuť. Labuť, která tam působí až příznačně, až jaksi fantomaticky, cosi bílého, nějaká bílá skvrna tady v té šedí a černí. Na jazyku mi roste mech. Ústa vykusují slova a věty, jež nenabydou smyslu. Tady ani pravda, ani lži nic nezmění. To je havíř u své skříňky, který už je po sprše a teď se převléká do nějakého toho civilního oděvu. Je to muž, který má za sebou spoustu roků na šachtě. Je to vlastně penzista, který dělá na povrchu. Jakoby se díval zpět přes tu svou paměť. Takový ten moment rychlejší, než je rychlost světla. Že si prohlédne svůj život zpátky. Tadle fotka je zrovna důležitá, protože na tu fotku se mi ozval ne ten muž na té fotce, ale právník. A ta žena říkala, víte, ten člověk na té fotografii si stěžoval, že to není dobře ta fotka v té knize. Jo? Že mu to tam kamarádi říkali, že vypadá hrozně a tak. Tak já jsem tu právničku přesvědčoval, že ta fotka je dobrá, že s ní není žádný problém. Problém je s těmi kamarády o toho havíře. A jestli bychom se s tím mohli nějak jako s tím horníkem vyrovnat, jo. Jinak, že to musí jít k soudu. Když ta knížka vyšla, tak se prodávala mimo jiné i v ostravském knihkupectví Artforum na Puchmajerově ulici. A já jsem shodou okolností jednou v tom knihkupectví zrovna byl, když dovnitř vešel člověk a ptal se, že prý vyšla nějaká kniha, takové fotografie o Ostravě a o hornicích, že neví přesně, jak se jmenuje, ale že by ji rád viděl. Majitel knihkupectví Luděk Jičínský říkal, to jistě myslíte Ostravu obležené město, přinesl tu knížku na pult a ten pán ten pán listoval a narazil tady na tuto fotografii, podíval se na ní, s velkou zálibou si prohlížel, pak řekl, to jsem já. My jsme mu povídali, vypadáte tady moc pěkně a on opravdu s velkou zálibou a s velkým potěšením se na tu fotografii díval, říkal, no jo, tehdy nás strašně honili, byla to dřina, ale tak bylo na něm vidět, že je velice potěšen, že se stal součástí této publikace. Asi za 10 dní jsem přišel znovu do Artfora a Luděk mi povídá, ty jsi tady byl, když tehdy přišel ten horník a díval se na tu fotografii. Říkal jsem, ano, pojď sem, já ti něco ukážu. A ukázal mi dopis, který přišel nakladateli a v něm tento pán, řekl bych, že asi ústy někoho jiného, psal o tom, že tuto fotografii vnímá jako zneuctění člověka, pracujícího člověka, že žádá finanční odškodnění za to, že byl na tom snímku zachycen. Naštěstí to dopadlo tak, že soud nebyl, protože brzy na to svinka skončila. Že přestala existovat. Jo? Je to prozrazení o tom, jak taková fotka, která je velice
že má to napětí, má tu věrohodnost lidskou, životní, jak najednou vyvolá ten negativní ohlas a zase přes nějaké jiné lidi, než přes toho jednoho člověka, který je tím aktérem a který souhlasil s tím focením. Jo? Slavný český dokumentarista Josef Koudelka kdysi prohlásil, že fotograf umírá zhruba kolem 40. roku věku. On to samozřejmě nemyslel v tom vytání slova smyslu, ale spíš v tom uměleckém. A nevím, jestli je to pravda, možná, že u mnohých fotografů ano, ale Viktor je ta výjimka asi potvrzující pravidlo. Viktor se naštěstí z tohoto tvrzení, z této hezké úsměvné sentence vymyká. Ostrava je jeho celoživotní múza. Ostravu by kvůli jiný ženský asi neopustil, když to řeknu takto. On ji fotí pořád a fotí ji pořád dobře. Mezi Viktorem a Ostravou něco jako vazalský vztah. Viktor se k té Ostravě tak trošku vztahuje jako rytíř ke své celoživotní lásce, ke své dámě. Takovým jakýmsi trošku platonickým vztahem, ale on té Ostravě nic neodpouští. Ale zároveň není ten, který by nerozeznával i její půvaby. Jsem po delší době si teď prohlížel tu knížku, tak jsem málem pozapomněl na určité věci a kontexty a byl jsem rád, že jsem si to osvěžil, protože ty věci najednou málem po těch 30 letech zase ožily, jo, i těmi vzpomínkami, ale hlavně silou těch veršů, toho velice přesného sdělení, které je zdánlivě jakoby z jiné doby nebo odjinud, ale v kontextu s těma fotkama, s tím zdejším životem vytváří velice přesný anebo nový kontext. Jo? A v tom myslím, že je záruka určitá toho, že ta věc bude žít dál svým životem, a že to nebude jenom kvůli tomu, že tenkrát vznikla ta aféra, jo? A rozruch kvůli tomu, že ta kniha nebyla k mání a že kolem toho byly nějaké konfrontace, protože důležité je, co je na těch fotkách a co je v těch verších. Tam je kus jakoby té umělecké pravdy.